se neměla dělat asi. Ne, ona nám jde na auto. Ona vlíže značku. Jo, stažený. To mečí zase. Ty krávo. Chce, tak chceš vylézt? Zjít to ze zhora? On už je pryč. Ty pičo. Možná to ještě otočí. Ale možná vylez se nahoru. Ne, jde do lesa. Ty vole, on nám lizal značku.